Městská knihovna se může těšit z dalších nadšených čtenářů. Po koronavirové pauze se opět otevřely brány písmenkového království, aby zdejší král s královnou přijali k audienci pážata z prvních tříd. A vlastně jsou pasování na rytíře čtenářského řádu, protože v knihovně složí tři zkoušky a na základě té zkoušky vlastně jsou potom, dostanou pasovací list, pan králi pasuje mečem na rytíře a dostanou od nás malý dárek z knihovny a vlastně už jsou takovými rytíři, udokážou nám, že umí číst, že si zaslouží ten pasovací list a můžou potom chodit do knihovny, když chtějí. Tři zkoušky zahrnovaly poznávání písmenek, přiřazování slov k obrázkům a hlavně čtení z pohádkové knížky. Jak říká Šašek, je to dva v jednom přečíst a zjistit, jaké, nebo říct nám, z jaké je to pohádky, takže kratičký úryvek. Stáča ho chňapla, ale v tom okamžení se myslivec proměnil v čerta a letěl s ní rovnou. Takže, tak. O jakou pohádku se jedná? Co myslíš? Jak se jmenuje ta holka? Táča. No. A kdo ji unesl? Čert. Takže čert a? Táča. Během června se před královským trůnem vystřídají všechny čtyři třídy prvňáčků z obou hustopečských základních škol. A vlastně celé to pasování, nebo takový ten akt pasovací, nám tady trubači ze základní umělecké školy vytváří takovou atmosféru, troubí nám fanfáry, takže pro děti je to takové slavnostní a určitě pěkné. Budou mít na co vzpomínat. Libuji, že se ke knihám budu chovat jako ke svým nejlepším kamarádkám a o každé pěkné knížce povím ostatním dětem, aby i oni zažili podobnou radost ze čtení. Součástí krásné tradice je i pozvánka do knihovny a první rok půjčování knížek zdarma. Zatímco prokázat, že umí číst, se prvňáčkům podařilo na výbornou, využít své nové dovednosti a začíst se do knihovnou nabízených titulů, to bývá mnohdy náročnější úkol. Takhle, samozřejmě jsou děti, které čtou rádi. V té rodině se čte, takže přijdou se přihlásit. Pokud ten návyk v té rodině není a není ta motivace přijít do té knihovny a přečíst si nějakou tu pěknou knížku, tak nechoď. To je strašně těžké říct, jestli čtou nebo nečtou. Ale my máme v knihovně úžasné nové knížky, takže opravdu, když byste chtěli dětem, nechtěli kupovat knížky, přijďte se podívat na nabídku do knihovny. My tady nemáme staré knížky, my tu máme nové, funglnové a budeme rádi, když děti budou chodit do knihovny, když je to pro ně úplně bezva, potřebují to. Potom, až budou starší, tak to čtení samozřejmě je pro ně výhoda, když umí dobře číst.